Dobrý den, milí diváci. První dubnový pátek uspořádalo Mohelnické kulturní a sportovní centrum koncert Kruhu přátel hudby. Tentokrát Mohelnici navštívilo Kvarteto Martinů. Loni v květnu Kvarteto Martinů koncertovalo tady v tomto sále. Pojďme prosím v krátkosti připomenout historii vašeho kvarteta. Historie je dlouhá, už více než 40 let. Založili dva houslisté, kteří jsou nyní členy, a bylo jim 16-17 let na konzervatoři, měli na to spoustu času, takže pracovali tvrdě a to přineslo své výsledky, protože dostali 7 laureátských titulů na 7 mezinárodních soutěžích a to vlastně odstartovalo tu kariéru, která jaksi běží víceméně až doposavat. Jaké novinky se u vás v kvartetu od loňska udály? Asi ta nejvýznamnější bych řekla jednak koncert na Pražském jaru, který následoval právě po našem uničovském turné. A potom se podařilo vydat u vydatelství Suprafon CD s komorní hudbou Petra Ebena. Což si velmi považuji vůbec, že se teda podařilo sehnat prostředky na natočení takového CD, protože to není levná záležitost, pokud člověk chce to udělat ve špičkové kvalitě, což jsme samozřejmě chtěli. A myslím si, že ta kvalita je vysoká díky všem okolnostem, díky nahrávacímu studiu, díky režisérovi, zvukaři a vydavatelství Suprafon, tak z toho máme velikou radost. S jakým repertoárem dnes přijíždíte do Mohelnice? Je to tradiční repertoár, jsou to jeden kvartet Josefa Haydna a jeden kvartet Claude Debussyho. Toho Debussyho má Kvarteto Martinů na svém repertoáru úplně od počátku, dokonce jejich první LP deska obsahovala tento kvartet a my se k němu čas od času vracíme. Letos jsme ho zvolili, protože letos je z té výročí úmrtí Claude Debussyho, tak to je dobrá příležitost zase ho připomenout. A Haydnův smyčcový kvartet opus 64 číslo 2 je jeden z kvartetů, které máme také na repertoáru. Vybrali jsme si ho nyní, protože anglický pořadatel si přál přímo konkrétně tento opus, tak jsme si řekli, dobrá, zařadíme ho do letošní sezóny.